natáčí, já myslím, že vidíš to. To znamená, že jako... Vyvolte, jak v tom toho jsme na tom muzeu. Ještě kilák ještě. To bude potom. Rovně na tom kruháči, to je jasný, ne? Už je to tady, vole. Už to neříká, budete odbočovat do vás. Už najednou se neodbočuje, vole, už se najednou jde rovně. A tady ten není dělaný takhle, aby jsi jako rojel skrz, jo. Když si odbočuje, tak jsme mi tady, vlastně čaju. Ne, tak jsme nejeli. Nejde, nemá být muzeum. To je Karl Zeiss? Je Zeiss to? Není. Ne, to je Knafus Globus, a to je taky Hindenburg. Knafus Globus. To je normální pitka, vole. Na prvním, jo. Ty vole, dobře. To bude přesně do polí, ty vole. Já budu se nepodívat do toho, do mapy, vole. Jsou ty navigace. Ještě nejdeš moc rychle, vole. Co říkáš? Na prvním, no, tady je na prvák, je to jasný, ne. První, no, tak je kamer. Nekecám to.